To je krásný trh. Autíčka, že chcete, aby vám supernákladák dal sladkosti? Autíčka, potřebují tvoji pomoc, supernákladáku. Dinosaurus je honí po ulicích. Podívej, tamhle jsou. Dávej pozor. Supernákladáku, autíčka. Jdi po něm, supernákladáku. Pozor na ten ocas. Autíčka, skryjte se. Je čas se přeměnit, supernákladáku. Aha. Dinosauří nákladák, to je super nápad. Skvělá práce, supernákladáku. Oh, už se zase staví na nohy. Musíš se znova proměnit. Katapult. Jdi do toho. Supernákladáku, musíš mířit na nohy. Bingo. A teď na druhou nohu. Tomu říkám vtipný tanec. Chce to SN3000. Zmrazující paprsek. To bude fungovat. Hezká póza. Dobrá práce, supernákladáku. Autíčka jsou teď v bezpečí. Haha, dinosaurus by taky chtěl sladkosti. Jerry jede vážně dost rychle. To asi nebude jen tak ledajaký závod. Podívejte, kolik je tu fanoušků. Jerry. To není hezké říkat Bobimu, že je lenocho. Opatrně, Jerry. Ale ne. Jerry. Budeme potřebovat pomoc. Do služby, Karle. Běž na to, super nákladáku. Thank you.
Jerry a Bobby už jsou nedaleko supernákladňáku. Podívej, tamhle jsou, ve vodě. Voda je z toho smetí celá znečištěná. Co s tím uděláš, supernákladňáku? Popelářské auto. Super nápad. Super nákladňák se o to postará, Jerry. Perfektní nápad, super nákladňáku. Funguje to. Vidíš, Bobby, neboj se. Super nákladňák je tu. Měl bys být příště opatrnější, Jerry. Že chceš pomoct, Jerry. To je od tebe hezké, jenom... Možná bys to měl nechat na supernákladňákovi. Jerry! Jerry! Supernákladňáku! Rychle! Vydrž, Jerry! Jerry, chyť se! Rychle, supernákladňáku! Čas na SN3000! Další skvěle odvedená práce supernákladňáku. Podívej na to, Jerry. Máš vodní lyže. Mějte se, kamarádi. A na viděnou zase příště. Dobré ráno, Lily. Dobré ráno, autíčka. Co to tančíte? Aha, že trénujete na muzikál. To je zábava. Tak zlomte vás. Ale neboj se, to se jenom tak říká. Znamená to hodně štěstí. Nazdar, Massimo. Ty jsi přivezl kostýmy. Super. Proč je prázdná? Ale ne, Lily má pravdu. Krabice je děravá a kostýmy se musely vytratit. Supernákladňák nám pomůže. Promiň, že tě ruším, ale autíčka potřebují najít svoje kostýmy. Dřív, než začne show. Pomůžeš jim? Paráda!
Show za chviličku začne. Co podnikneme, super nákladňáku? Dobrý nápad. Massimo, ukážeš nám cestu, kudy přesně si jel? Výborně. A teď potřebujeme vozidlo, které zvládne ty kostýmy pozbírat. Dřív než show odstartuje. Wow, super vysavač. To je nápad. OK, kluci, musíme si pospíšit. Podívej, tady jeden leží. Použij hadici. Proč pak to nefunguje? Že si omylem vypnul vysávání. Tak to zkus ještě jednou. Aha, a je to. Pěkně. Tady máme další. A ještě jeden. Jde ti to krásně. Co pak to je? Aha, že tam nedosáhneš. Už to skoro máš. A je to. Podívej, tady máme poslední. A teď si musíme pospíšit zpátky do parku. Honem. Neboj se, super nákladák a Massimo našli všechny ztracené kostýmy. Pospěšte si, autíčka. Musíte se rychle převléct. Moc vám to sluší. Můžeme teď show odstartovat. Milý zlatý, že se nám pokazil mikrofon a nemůžeme pustit hudbu. Ale všichni z města aut už se míří. Super nákladňáku, je nejvyšší čas na SN3000. Paráda, hippy jsou prava. Teď můžeme pouštět hudbu, super nákladňáku. Není to trošku potichu? Žádné starosti, stačí přidat hlasitost. Perfektní, a show může začít. Podívejte na autíčka, krásně jim to jde. Ha, Massimo, nechceš se k ním na pódiu přidat? Díky, super nákladňáku, zase si nás zachránil. Užijte si to, kamarádi. Teda, to bylo odvážné, Karle. Vypadá to, že se něco děje. Někdo, který ukradl náklad plný čokolády. Že to byl Gary, ale ten je přece hodný. Matilda ho nedokáže dohnat. Měl bys jí pomoct. Thank you.
Zabijeme tě. Karle, zvládneš se proměnit v policejní auto? Pomohlo by nám to s vyšetřováním. Pak si ukryl tu čokoládu. Že si ji neukradl? Tak kdo to byl? Jerry? No jasně. Vypadá to, že ho ztrácíme. Vy chytrale, máš pravdu, pořád ti ujíždí. Na mañana. Že mu to vrátíme? Bananu. Hyfy jsou prava. Nechám. Je na to vyčumu, banda. A jo, už to chápu. Decibely způsobily drolení skál. Jsi zatčený, Jerry. Balava. Jerry, tohle je tvůj trest za krádež čokolády. Pravda, moc chutný trest. Užijte si koktejly, kamarádi. A na viděnou zase příště. Jde vám to fakt hezky, kamarádi. Myslím, že se něco děje ve městě aut. Raději to jeď zkontrolovat. Marley dnes trénuje na sportovní den. A vyzývá každého ve městě aut, aby se do soutěže připojil. Jdeš do toho? Aha. Hej, Marley, někdo přijal tvoji výzvu. Super nákladňáku. Jsi si jistý, že do toho chceš žít? Vzdáváš to, super nákladňáku? Jasně, přeměna. To je nápad. Uh-huh.
začíná. Co tam máte dál, kamarádi? Už jste předvedli všechny triky a teď si dáme závod. 3, 2, 1, stav. Jsi v pořádku. Potřebujeme něco, čím Marley ho zvedneme zpátky na všechny čtyři kola. Marley, super nákladák tě teď otočí, OK? Že je Marley moc těžký. Do toho, super nákladňáku. To zvládneš. Paráda. Moc hezký trik, autíčko. Marley, mohl by ses postavit před rampu? Na viděnou, zase příště. Ahoj, kamarádi, co to děláte? Aha, vyhrajete na honinou. Něco se asi stalo. Raději to jít zkontrolovat. Co pak se to děje? Vypadá to, jako by Ben pořádal vlastní olympiádu. Ale přidal se jenom Billy. Karle, co kdybys je zkusil porazit? Kluci, super nákladák je tu. Máte i publikum. První je závod z balíky. Připravení? Start! Myslím, že potřebuješ víc síly. A startujete od znova. To je od tebe fair, Billy. Jeďte. Další je skákání přes balíky slámy. Teda, jsi na řadě, super nákladňáku. Fíha, super nákladák vyhrál. Je to 1-1. Každý z vás má jeden bod. Kdo vyhraje teď, vyhrál celou olympiádu. Kdo hodí balík dál, vyhrál. Wow, teď ty, Billy. Ale ne. Padá to. Super nákladňáku, udělej něco.
buď opatrný, OK? Máš to? Krása. Oh no. Zase to padá. Zvládlo si to. Dobrá práce, kluci. Takže hádám, že olympiádu vyhrál Billy. Přesně tak, Billy. Super nákladák si bude moci zasoutěžit s autíčky. Teda, chcete sníst všechny ty bonbony jen ve třech? Pokud sníte moc bonbonů, nebudete pak schopní pracovat. Necítíte se dobře? Udělala jsi hezkou projížďku. Na staveniště někdo naříká, slyšíš? Běž to zkontrolovat, supernákladňáku. To je teda spousta obalů. Stavební četa snědla spoustu bonbonů. A teď je bolí bříška. Supernákladňáku, budeš se muset přeměnit a dokončit jejich práci. Použiješ buldozer, abys navezl všechny díly dohromady. Díky tomuhle bude probíhat stavba mnohem snáz a rychleji. Teď, když máš všechny díly, musíš se znovu přeměnit v něco dalšího. Můžeš použít jeřáb, abys se skládal dohromady všechny části. Podpěry musí být silné, aby udržely váhu. To je krásná střecha. A zadní stěna tam pasuje akorát. Tak co, stavební četo, cítíte se lépe? Dobrá práce, supernákladňáku. Dokončil jsi z brusu nový zmrzlinový stánek. Pozor na ten kýbl s cementem. To bylo těsně. Copak je to na střeše za hluk, supernákladňáku? Dávej pozor, supernákladňáku. Použij SN3000. Jasně, telekinetický paprsek ti pomůže zachytit padající předměty. Rychleji, supernákladňáku. Kladivo padá dolů. Ze střechy se kutálí barel s cementem. Supernákladňáku, dávej pozor. Jaja, supernákladňáku, ty si to schytal. Ta zmrzlina vypadá báječně. Díky, supernákladňáku, že jsi pomohl dokončit stánek se zmrzlinou. Kerry má dnes volno. Nesmíš to pokazit, Voltře. Spoléháme na tebe.
Chceš si dát zmrzlinu? Volče, přímo za tebou! Ale ne, dinosaurus všechny vyděsil. Na město zaútočil dinosaurus. Tady je. Je to Tyrannosaurus Rex. Dávej pozor. Myslím, že si s tebou chce hrát. Aha. Hej. A mám tě. Musí mít velký hlad. Možná se s tebou chce přátelit, super nákladňáku. Pojďme si hrát. Chyť ho, jestli to dokážeš. Půjdeme to o dinosaurovi říct ostatním. Nebojte se, kamarádi. Je úplně neškodný. Vidíte to? Co pak je, Voltře? Další dinosaurus. To je tvoje maminka? Určitě tě hledala. Aha. Musíme přilákat její pozornost. Tady je. Už se vrací zpátky. Můžeme mít i takové kamarády, kteří jsou úplně jiní než my. Na viděnou zase příště.